Čus lidi, já vás vítám v prvního videa. No a tady to bude ze hry XCOM Enemy Within na... Myslím, že většina už tuto tu hru fakt zná. Takže můžeme jít na to. Je to prostě taková strategická taková hra, kde prostě jsme my, jednotka XCOMu a musíme prostě zabránit alienům ovládnout svět. Tak prostě jednoduchý účel a no. Já to budu vysvětlit v průběhu hry, takže dáme single player, dáme obtížnost klasik, když tak bych někdy dal i druhou sérii z téhle hry a dal bych to když tak už na ten impossible, ale necháme na klasik. Jo, tutoriál nepotřebujeme, moje tutoriál, to je nový zdroj, který přidali do XCOMu Enemy Within a je to zdroj, můžu si prostě s tím upadat vojáky, ale já asi to dělat nechci. Jo, pro Jenny a Stringshot to jsou nový DLCčka. A to jsou 6 nových misí prostě. Dáme si Iron Man určitě. Dáme možnosti druhý vlny si dáme Training Ground, to znamená jako, že třeba útočník dostane schopnost třeba mít tři lékárničky, jo? Takže to si zapneme. No. A já myslím, že už můžeme jít rovnou na to. Takže ten. Pardon. Jak doufám, že mě je slyšet dobře a kdyby ne. Já mám totiž rýmu, jo, tak kdybyste se divili, tak proč mluvím tak divně, tak to je kvůli tomu. A kdybyste mě málo slyšeli, tak do komentářů dole napište a já se potom když tak se sílim. Jo, i to se potřebujeme, jo, takže tady. Máme, kde si bude mít základ a každý má bonus. Takže třeba Taita bude mít, že... Okay. Jo, v Evropě třeba, že laboratoře a dějiny budou o 50% stát něco na výrobu. Jo, všechny projekty ve Slévarně a tréninkový centrum bude o 50 levnější, všechny výslechy a jak se říká, pitvy budou okamžitě a plus 30% na měsíční příjmy. Já jsem to poslední a pak, když tak to bude, uvidíme. Jo, jinak některé mise budou na dva díly, jo. Některé mise, třeba některé mise, který bych normálně hrál 30 minut, tak budou je rozdělený na dvě části, to poznáte, že jako se bude napsat na první čas z druhý, to znamená, že budeme tam hrát ve dvě části té mise, protože já mám omezený limit na náčet na YouTube, takže musíte prostě vydržet, no, tak a jsme tady, je to prostě taková tahovka, jestli to dobře vidíte, zkusím takhle. Vidíte, takhle se pohybujete prostě. Jo, a já teďka pobežím, až se do toho domu dovnitř. Já vám to ještě vysvětlím, no. Takže, každá jednotka má takhle dva tahy, to vidíte. Teď má dvouma čárečkama, co je pod ním. Jo, a ty malé čárečky nahoře, to jsou životy, jo, abyste viděli. Takže když použiju ten modrý tah, tak to je jeden tah a druhý je tah. Pak tady má schopnosti fire, to je střela, pak je hlídka, to když ten vrak někoho spatří, tak teďka vystřelí a tady to je prostě granát. Jen tak, abyste to viděli, jo? Takže pojďme na to. Pardon. Vždycky pasám vojáky tady na tý papež, vždycky dva z téhle strany. A dva zevnitř, protože to je taková dobrá strategie, že jo. Ne, já asi ne úplně pro vás, ale první to je prostě dobrá strategie. Teďka můžete vidět Alien Activity, teďka tahu Alien a teďka mi, ok. Ok, tam příští tak do té místnosti v terénu, tam... Tam si myslím, že už budou alieni, takže na to se už musíme připravit, tak. A vy tady budete taková záležitá
vojáčka, jo, kdyby se něco, to bylo, vy nebudete, že jede do voják, bude, že záležitý, jo. Ostatní budete takhle všichni hlídkovat, Overwatch, Overwatch, Overwatch. No a už asi může být do akce, takže můžete si vzít tady toho vojáčka, jo, ještě tady to první krytí, to dává 40, a tady to poloviční dává 20. Tak teďka pojď tady do toho prvního krytí. Tak a tohle, tohle to dámy a pánové, jsou sektoidi. Sektoidi jsou strašně slabí, jsou nejzákladnější jednotkou, ale jako... Nechte se překvapit, jo? Přijde čas, mě vidí sektoidi jednoho zahřu. Tak, teďka máme flagshot, takže ta flagshot přidává šance na zásah a šance na kritický zásah, takže 79 na zásah a 60 na kritický zásah. Tak pal a doufám, že ho zabiješ, prosím. Jo, je paněn, 4 body mu to dalo. Tak ty 45. Hele, já mám štěstí v téhle hře, co by to vyšlo i teď? O, 2 body, ale tak to jde taky, že jo. Tak, ty tady si vyvěc zbrat na pistoli a otevři si tady ty dveře. Jo, to vidíš, že tam na to, okej, okay, tak si vem zpátky útočnou pušku a hlídkuj ho a ty... Ty pojď sem, vezmi si pistoli do ruky a zkus dorazit tam toho, doufám, že to bude fungovat. Prosím, doraž ho, jo. Takže už je jen jeden. Já jako poprvé nevím, jak toho natáčil a doufám, že to je chvíle. On hlídkoval, že jo. Takže teďka, když ho zasáhnem, tak bude boj. Jo, potom zkusím hodit granát. Jo, ještě tady podřebnutí to zvolí a sobě krytí prostě. Tak, dohodíš to tam. I ty dohodíš. Ale zničíš mu krytí, takže házej. A pak bychom měl mít lepší šance na zásah. Jo, mám místo pevnýho poloviční, takže tak. Tak, ty jsem útočnou pušku, ne, ty už máš kill. Za každý kill dostanu povýšení, ty moja centak. Jo, no, je na hlídce. Když se netrefí, jo, takhle přesně funguje ta hlídka a on se trefí do prdic. Zkus ho dodělat, jo, musíš ho dodělat, prosím. Okej. Okay. Tak ty pojď. O, 2 body, okej, okay, tak teďka musíme, teďka, jo. Hele, ty ho drž na hlíce, ať se o nic nepokouší, jo? Bez střílet. Dobrý, je trefil se. Teďka můžeme vzít tady to. Můžeme vzít tady toho chlápka, můžeme s ním poběžit sem. Máme pěkný flagshot, takže prosím, zasáhni a zabij. No tak ne, tak prej ho nebudem zasahovat, když se nechce. Takže 3 hlídky, pokud se rozběhne, mám na něj mít 3 hlídky, jo? Přihlídky, tak pojď, to umřeš. OK, všichni 3 minuli, ale jsem překvapený, že jo? Hlídky mají totiž postihle výření, takže asi se to dá čekat. No a já už bych tady to video pro ukázku hry ukončil. Určitě můžu na druhý díl z této hry. No a druhou část, jo, druhý díl prostě. Na druhém díle už bych chtěl dodělat tu napisy, takže já doufám, že jste se měli dobře a já se s váma loučím, takže zatím ahoj a dejte like a odběr. A když tak to komentáře napište, abych se zasnil, anebo abych začal hrát líp na tu hru.